Život, ptá se každý. A nemusí být odvážný. Kolem rozumu mlžná clona, jako jakási opona zakrývající nicotu jinou nicotou. Falešnou víc o to umu, že nejsi jenom loutka vyladěna podle šumu. Na provázcích prachu v prachu visím a na upráce visí EU. V dálce ale Bilderbergů jiná území podlehla. Skřehotající tma divného jiného, který sám sebe obelstil jako šelma šelmu. Poezie končí, tam elity zavírají kulturu a na oběžní dráze zase si pouštíš futuramu. Tam, kde si darkináti udělají ze života skému, dolaru, euro, kontrolu a fámu a také FEMA camp, to pak ale bys měl nabrat temp, utíkáš, křičíš, nic toho a to si chtěl, je to jiný sen, sen je tvůj úděl. Ránu salva děl, jdeš ven. Patrola, kontrola, pokuta, trochu průda. No jo, nic není tak, jak by si spřál. Tak se nechytej za rozcestník, uvidíš, cesta ta je král. Úrodný, lahodný a modrý, bez těch podivných bílých čár. Takový kraj, kde oku ladí a každý zvuk i toka pradí, i šepot listí. Zvoní voda po skaliskách. Tuhle symfonii nesložil Bach. To spíše byla jeho inspirace. Žádné trilaterální komise manipulace. Podal celého sedimentu civilizace. Rádovy plné světové abstrakce. Ten nový světový řád, jejich konstelace. V podobě iluzorní kompilace. Oligarch už má tu moc. A to je jeho deviace. Rádoby ducha kastrace. Zbavili se plutokrati ducha a rozumu, že svět by neměl být temný a hrozivý jak mauzoleum. Zlý a děsivý nacistický muzeum. Každý nemůže žít podle programu. Čumíš, že se z tebe stává robot v Ezau. Sion tě přijde pokořit, znetvořit ti tvou auru. Kolaps ekonomiky, karanténa. Nebyl jsi nalezen podle norem Sionu? Jseš začen, máš uši kód na čele. Bloudíš dimenzemi a hledáš odpovědi, na které by ti odpověděli i malé děti. Pak ale přichází klid a ty se směješ sám sobě. Sám svým unilým nejasným rozumům. Odehrávají se většinou jako kartún. Brouzdí v mozku po iluzorním dunám, po závitech a spirálech. V spirálech jen tak dumám, kolem jdoucích řady. Vidím jejich stíny v jejich tvářích a to jsou zamlklí víc, když je okolo betonu po tunách. A to z nich dělá trosky všude okolo.